4, 3, 2, 1, Trump! Šťastný nový rok! Tři, dva, Takže ahoj, kongresu, já vítám u mého dalšího videa, tentokrát jsem tu s Sport Team, s Konkým, já jsem tady s Exirem, s Munem. Znova, pojďte znova, vole. Tři, dva, jedna, Teraz. Takže čau, Samuna, já vás vítám u mého ďalšího videa, tentokrát jsem tu na Sport Team s Exirem, poslouchat dneska s Konkým a s Munem. Takže to bude dobrý. Takže to bude dobrý. Doufám, že se nebudu překřikovat. Jo, a ještě takový dodatek, Vendali tady jenom kvůli vyšším počtu lidí, když se mu řekne, proto jsem Vendali, když jsem na onče, jo, Vendali na Hypixel, tak to pojďme. Jsme se hajkovali. Ne, Vendali musel jistý jít a v Minecraftu uhřát, vidíte, zlomil jsem u vás. To tak si išel, dobře. Ne, Vendali, prostě, to je to jenom ten boblek, on z něho Vendali utek. On tady běhá někde na... Počkej, já vím, kde je Vendali, on tady běhá. Ale rýpneme se z těch party a půjdeme jenom ve dvojicích, aby jsme byli, nepočkej, to vlastně nepůjdeme spolu. Jo no. Však. Víš, aby jsme byli team build battle. Jo, tak... Vendali tady běhá, on je ovce do píří. No jak se stříháte tady ten úvod? No, na to sadá. Ale to byl úplně hustý ten úvod. Tak na to sadá. Tak jak to teda půjdeme, ten build battle? OK, takže my jsme v aréně a jdeme teraz hrať a musíme postavit ponožky. Ponožku! Jenom jednu! Aha, ponožku, dobře. Nějak skoro. OK, tak ponožka. Jak se dělaj ponožky? Pomác! Můžu dát golden... Co? Golden ponožky? Uděláme golden ponožku. OK. Já udělám 3D ponožku. Wow, macha. Jde udělám pruhovanou ponožku. Pozor na to. Průměrnou ponožku. Čím větší ponožka, tím lepší, Santa tam dá víc. Co tam dá Santa víc, pane bože? Co tam nasere? Počkej, já udělám i s tím. Neuděláš. To zase tím udělá. Čím víc sedí, tím víc zhlídnutí. Hashtag. Hashtag Portyho ponožky. Hashtag nakonec, hashtag. Hej, to bude ponožka. Hashtag nakonec, hashtag. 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 Ne, já si ti jdu těch klubíčko. Staš prdel. Já udělal Santa Clause. OK, voting time. To moje nejhorší. Som pletet. What the foot? What? Ponožka větší než krp. To jsou velké ponožky, tomu dám OK, ale... A já taky, já tomu lebo ty ten krp zbůraju. Ale jak každý... Jo, to je moje. Jej. Lol. V ponožce je cukrový. No, to dává Santa Claus. Tam je cukr nasypán. Ne, to je kokaj. Tam je soli. Dva týdny nosí a pak tam dá cukrový. Jde dobrý. Toto je celkom pěkné. A to smiley card dám, ne? To je pěkný, to dám epic možná. Já dám good. Já dám legendary. A mně se to líbí. Vy taky. Mat, to je jaká ta spongebobová ponožka. Jo. Já tomu dávám good. A co jsou tam ty čárky, ty zelený? To je asi jako, že ta ponožka hraje music. Ne, ale to je holas. Moská zasa. To je zase to není ponožka. Okay. To je péro. To je moje. Ne. Péro. Já ti OK za ten stříkanec tady. Koukaj. Protože to je nevhodný pro děti. A to je ponožka toho, jak se jmenuje, ten levák Bob. Levák Bob. A tady to je vidlička, tohle je talíř, takže jedná ponožka. No. OK. To je divný. To mě kopíruje, did like. Taková placaty. Okay. Super poop. Poop, tam by se moc cukrami nevyšlo, to ani okay. Fakt. Tam by se moc cukrami nevyšlo. Jo, to je moje. To máš ten palec, ne? A co to tam je, to černý hore? Jo, a jo, hej, ten palec od nohy, to je dobrý, to dám good. To je noha chlupatá. Já tomu dám good těž. A dobře. Taký bělý necht, what the fuck. Ponožka!
Toto není ponožka, ale ok. Socks nice. Pup. Ja. Super. Ja tomu dám legendary. Legendarien. Legendary. Toto... Okay, rozteklé ponožka. Je ponožka, z ktorej vychádza ďalšia ponožka. Puf. To sú siamské dvojčata, ja tomu dávam op. To som zmutovaný v Černobile. No co je? Co to je? To je návlek na ruku. Priana. Abo kondom toto. To je návlek na čo inýho. Detektor. Pup. Co? Super pup. Super? Super duper pup. Super pup. Nechápu. Jo, jsem třetí, mám nejlepší ponožky. To je skvělé. Ej, Porti podváděl. A já jsem osmý, já jsem poslední. Ne, já nejsem poslední. Čím ty jsem v něj horší, do rytí. Porti podváděl. Já jsem pozitivně, já mám lepší ponožku a jedlejší než vy. 75% sleva off the store, dělej kuchy všechno. Koupím si VIP. Dáme ještě jednu. Dáme ještě raz. Tři dáme. OK, tři. Tři, jo, to bude moc ještě dvě, tři dohromady. Stačí dvě. Podle bude moc dvě. Také budu tři. OK, takže mám postavit SpongeBoba. OK, Sponge. Spong je Boba. Ale to má proti výhodu, lebo on jediný vě pořádně jako vyzerá. Počkej, vyzerá. To je ten tady vůbec. A to je pravda. A to by to vypadá úplně, mluvím přesně do detailu. On má modrý ponožky. Žlutý tak, ne, žlutý, co kecám. On má takový ty boty. A má tam takový dvě čáry, takový jednu čáru má takovou, jakože taková, jednu tam tu taková. Já to seru, dám mu legíny. Good idea. Legíny edition. Launch edition. Já bych tam takovýho placatýho. Who is SpongeBob? Tak to nevíš, čo je to SpongeBob. Kto je to SpongeBob? Spongy. To seš na tom facle chamo jako, víš co. To je ten, co vypadá jak hvězdice v růžovej. Toto je musí startovat motorka. On je Patrick. Ty to máš zrazu motorkaru Harley. To si pamatuje jedním South Parku, kde Harleyářům říkali hustý. Hylera. Je to slyšet. Ty, co hajlujou na motorkách, jsou halreáři. Hajlejáři. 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 Opravdu. Počkej, jo, vlastně takhle. Já jsem největší SpongeBob Master, na mě nemá fér. On má takový hnědý kalhoty, co? Jo. Takový hranatý hlavně, SpongeBob SquarePants. Kulatý, ne? SpongeBob SquarePants. To je výhoda v Minecraftu, on je hranatej. Já se bojím. Máš proč? Já bym to vypadá divně. Jak udělám tenhle opasa? Neuděláš, chápeš to jako? Slick. Já. To bude hentai. Prak žlutý křeček. Tomáš blbý, no. To máš jedno. Co máš dva? What? To máš 17, ne? Ježíš. Jakej? Počkej, on má takový ty. Ne. Dobré. On má takové široké ruká. On má tam ty henta, no. Široké rukávy má. Tak. Ne. 2 minuty ještě. 2 minuty, co by? Dva minuty, je to, co si děláš prdel, ale. On má takový hadrový ruce. No, takový. Takový makový má, no. Jo, má takovou... Čau, já jsem Joško, já mi 5 rokov. Teďkon stavím fakt úplně random. Počkej, on má takový toto obočí. No, a tamto, tamto. Jsi takovej, on je takovej, makovej. Můžu udělat Hitler verzi. Dík za idea. Hej, ale jo. To jsi naslušnej. Počkej. Tyť se. Mně to tak nevychádza. Tak. Ale já mu nemůžu udělat kravatu, to je na prdel. Já jsem mu udělal takovou úplně šikovnu. Jo. Už mám jenom minutu, lidi, nestíhám. Nestíhám. Já mám hotovo. Je pravda, že už mám hotovo a dávno. Nestíhám, nestačí, mám v Minecraftu nesvačím. To si musím vyfotit. Ten má Hitler verze. Omlouval se, že to bude trošinku nacistický. Trošinku. Malinko. Lol. Lol. Oprdele, to je strašné, co jsem postavil. Je,
Ježiš, ne, já jsem to nestihl. No, to je ono. Ty, to je pěkný. To je dobré. No, ale není to dodělaný, že jo? A to jo, dám epic. To se mi hodně líbí. Já mu dám good bot, to není dodělaný. Epic. A je zlé. Ah, oh, oh, get wrecked! Já ti dám, že to není dodělaný, mi to líbí. To čo mám vzadu? Oh. Taký plavčík. Oh, je Patrik s vyrážkou. Ale tie oči sú mega. Tých z banerov. To je okay. Patrik s vyrážkou. OK, no. No, som to nestal. To je péro. To je péro. Jasný. Co? Je to šmíkalka do vody. What a slide. Tak to je. Hej, dám ti za to perko, ti dám ok. O, díky moc. Ty tu dám good. Já to dám legendary. Já dám epic. Já okay. Good, to je ale pozor, moje posadu tej dáblom, on nemá žádnej. To je Herobrine, to je Herobrine SpongeBob toto. To je SpongeBrine. Já to dám epic. To je SpongeBrine. Já mám ti good. Tak ještě. Co je tohle? Golden ok. SpongeBob. Je to je dobrý, dám nám taky good. OK. Já můžu OK. Protože... Já nevím. Jo, to je moje. To je ten nacistický, že? Jo. To dám epic, ne legendary, to dám legendary. Oh, jaké ruky. To nemá rýbu. What the... Ja fuck? Taký rozpláclej. OK. Ten opasek, jak kulturista, když něco jsme. Spírač. Jak grznár. Spírač. A to je co zás tohle? Ježiši! What? To je celkom pěkné. Já tomu dávám OK. Máš takový to oblečení pro děti. To je ten strašák na pole, ne? No, OK. Jo, to je nice. Pongia. To je Flappy Beard. Ne, Flappy. Ne, to je Poop. To je Flappy Bob. OK, Flappy Bob. Flappy Poop. Kámo, to je ten... Já nevím, co to je, to je ten SpongeBob z toho, to je ten, to je ten, ne, I know, to je ta brambora z té story. No, OK. Brambora. O, to je pěkný, to dám. Já dám epic. Epic. Herangut. Egyptské tanče tančí. Zuby jsou takový jak mrož. Takový, že... Ding, ding, ding. Nosorožec. Ding, ding. O, já jsem jedenáctý. Jsem dobrý. Jsem osmej. GG. Jo, pětka. GG. Oh, plus 5 karma. GG, thank you very much. Takže jdeme postavit posteľ. Yeah! Postel. Tam, kde tak každý večer jdeme spať. Zobereme drevo. Velcom tot, he Minecraft, tohle to odhodu. Boj, chlap. Já se s nich myslíš? Asi až za chvilku. Ale mě dotělal do jítlo erekci, koukni se radši. Vlázni. Já to myslím naprosto vlázně. Já to vlázně. Tak vlázni, chápeš. Nikdo mě tady nebere vlážně. Protože jsem vlážnej. Ale já to myslím vlážně. Jsem vlážnej. Opravdu to myslíš vážně? Jsi blázně. Jsem to vlážně. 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 Vláďa videos. Vlážně videos. Vlážné videa. Vlážné videa. Ale to také originálné. Já jsem aj takovou udělal, že má aj před sebou tu sedačku, co bejva v těch velkých postelích, tam co jsou v Americe. Sedačka v posteli? Ne, přední. Já jsou v Americe. No, a jak to otevřeš, tam si dáš prát. Ty ten posteli spí Cartman. A i tak se prelomí. Takovej box. Jak to už se přelomí? Ne, to je taký hrubý madrac, aby ho to netlačilo. It's okay. Jo, to je moje. Je, zajícek. Jaký dávám pekný, legendary. Jaký zlatý, já ho chcem. Legendárien? Je tam God. Epic. Některý nějaký lidi dávají jenom pup, aby měli prostě víc hlasů. To je divný, lol. OK. Takže to vypadá okay. Auto. Nemá auto, nemá motorku. OK. To je garáž, jedu. To je garáž. Tipi. Garáž. To je olej pod tím, čo bylo to byl, to byl olej. To je tohle. To je hruba peřina na zimu. To je koláč. Hruba peřina na zimu. Takovej pupek tam schováš. Pupek. Jo, to je moje. O, to je krásné. Elegantní palanda. Legendary. Já ti dávám epic. Legendary. It's very krásný. It's very nice. Krásný. It's very... Oh! Tak to si... Ne, nestihl jsem to vyfotit. Ale mám to na videu. Okay, lol. Toto... Lol. To vyzerá jak tenisový kurt toto.
Kdy to bylo? Tak nějaký to v cirkuse, ne? Tady jsem takový, tam jsou ty záclonky na těch velkých postích, jako sustých a tam tím je ta tam máš okay. Stolíky. Ano, to je pěkný. Ne, super poop, já nemám rád pixel arty. Ani já. Má to zlý bombrici. Já nenávidím, já nenávidím. Bombrici má být černý. Je to dobře, takže ne. Macko tady píše. Kujoviny. Kakám na něho post reklam v videu. Ty jsi myslel tady tu židličku, nebo co jsi myslel? To je něco, to je nějaká sračka. Markiplier, what the fuck? Kde? A jo, xxx, Markiplier, Markiplier! Jak ho, kde? Ho hradavky. Yeah. Mickvux. Takový obyčejný, to dám od. No, to je úplně obyč. Ne? Tak sušenka. Sušenka. A jo, tady furt myslí na jídlo. Tak Nanuk. Ty jak tampon? Už poumí. Pampička tam. Já tomu dávám epic. No to si zaslouží, půl? Dám good. Já jsem dal OK. Já jsem dal taky OK. Že jsi taky... LOL. OK. Dám good, to je pěkný. Já dávám epic za nápad. Zakrýš, to jde OK. To je fuck, postel v sušence. To je kolač. Ne, to je sušenka v posteli. To je... Tak. To je jablečnej kola. To je jablečnej kola. Jablečnej. Jo. Jsem druhej, exit! Já jsem čtvrtý, já jsem čtvrtý. Oh je. Hej, my jsme obsadili 4 místa všichni. Macko, ještě 3k subs a máš tady youtubera. Oh, cheater. Cheater. To je taková švera. Okay. Je to ukončené. Tak doufám, keď sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber, sledujte nás aj naďalej. Like, podívejte sa na môj kanál. Áno, taky odbírajte všechny, ktoré jméno sa začína na I. Jo. Takže si vymažu všechny písmená. Takže i porty. Takže i port. Porty. Ok, aby som bol i fair. Tohle bylo na prdel ešte. Jsem Silverfish hned. OK, všetky channely máte v popise, dajte mi im odber, like a dajte im peniaze, aby si mohli kúpiť najlepší počítač na svete. Jo. Tak to by bolo na p***, ale kvalitne. Hej, tady je třeba ovce. Jsem nasral, ale kvalitne. Takže toto by bolo pre toto video všetko, my dúfame, že ste si ho užili a že sa k tam pripojíte aj na budúce. Áno. Majte sa. Majte sa. Trampolína pro všetky za 18, 17, 16, 15, quickly. 14. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, šťastný nový rok! Wow! Čau! Čau!